Halelúja, díky Ježíši, díky Pane, sláva buď Tobě, králi. Halelúja. Povstaň a sviť. Povstaň a zastkvěj se. Povstaň a sviť. To je z Bible. Víte někdo, odkud to je? Ano, Izajáš, výborně. Je to Izajáš 60. kapitola a tyhle verše, když jsem se modlila na konci minulého roku, tak jsem silně dostala na srdce, že jsou pro tuhle církev, pro tenhle čas. Možná si asi nepamatujete, sdílela jsem je tady a to už bylo dávno, ale teď, když jsem se modlila za to, co mám říct, jaké slovo, Bůh úplně změnil to kázání, které jsem měla původně a řekl mi, kaž o tomhle, kaž o tom, že máme povstat a že máme svítit, že teď je ten čas, teď, když je ta temnota, máme povstat a svítit. Pojďme se podívat do toho Izajáše, do 60. kapitoly. Povstaň, rozjasni se, protože přišlo tvé světlo a vzešla nad tebou Hospodinova sláva. Neboť hle, tma přikryje zemi a hustá temnota národy. Ale nad tebou zazáří Hospodin a bude nad tebou vidět jeho sláva. Haleluja. Nad tebou bude vidět jeho záře, jeho sláva. Hospodin bude zářit nad tebou, církvi. Když povstaneme a necháme to světlo svítit. Bůh nás nepovolal do temnoty. Bůh nás povolal do světla. On, když tvořil tuhle zemi a viděl, stvořil nebe a zemi a viděl, že nad tou zemnotou, je, nad zemí je temnota, tak co řekl? Budiš světlo. Do té temnoty promluvil a bylo světlo a viděl, že je to dobré. Bůh nás nikdy nenechá v temnotě. Bůh nás nikdy nenechá v té temnotě, ale my zvítězíme nad tou temnotou. Když se nevzdáme, když přijmeme to světlo, které nám Ježíš dal. Ježíš je to světlo. Haleluja. Teď často slýcháme, víme, že je válka, že zuří a někteří politici, když řeknou, jsme ve válce, někteří se urazí a řeknou, my nejsme ve válce, co to tady panikaří, jaké poplačné zprávy. Ale já můžu říct s klidným svědomím, že jsme ve válce. Nejsou to ty dva měsíce právě teď, které uplynuly, když vypukla válka na Ukrajině. Ale ta válka tady zuří už mnohem déle. My jsme v duchovní bitvě, jsme v duchovní válce. Ale Ježíš říká, že my nebojujeme proti tělu a krvi. Že ten náš boj je proti temnotám, proti mocnostem, proti autoritám v povětří. Proto se nemáme bát, nemáme se lekat, ale máme vzít na sebe Boží zbroj. Máme stát opásaní a připraveni do útoku, máme být připraveni. Ne jenom si hrát na křesťanství. Ne si hrát na to, že jsme hezcí nedělní křesťané. To sice je super a je to skvělé, když se spolu sejdeme. Dokonce v některých církvích vyzývají, neseďte online, protože si lidi zvykli sedět online u svých počítačů a dívat se online a říkají si, já jsem církev, já žiju v rámci církve, protože se připojuju online. Ale já věřím, že Bůh má pro nás větší povolání. Já věřím, že Bůh má pro nás něco víc, než jenom v neděli přijít do církve a pak si žít svůj život. Oh, jestli žijeme celý týden svůj obyčejný život s našima pádama, pak v neděli jdeme do církve. Jestli v sobotu večer si dáme láhev vína, si otevřeme pro pohodu, aby jsme zapomněli na všechny ty starosti v práci. A možná se díváme na věci, na které bychom se neměli dívat, na nějaké choulostivé filmy nebo něco. A druhý den jdeme s klidným svědomím do církve a očekáváme, že budeme okamžitě vtaženi do Boží přítomnosti, tak jsme na omylu.
My v té Boží přítomnosti nebudeme ani náhodou, protože Bůh není Bohem temnoty, Bůh není Bohem hříchu, ale Bůh je Bohem světla. A to, kdo je v temnotě, ten, kdo žije v hříchu, se nemůže setkat a nemůže přijít do Boží přítomnosti. Pak můžeme nadávat a říkat si, to byla špatná chvála. To byl špatný kazatel, zas málo pomazání, asi se pohlédnu po jiné církvi. Nebo už možná nemá cenu tady chodit. Ale tak to není. Prozkoumejme svoje srdce, co děláme. A jestli když přijdeme tady v neděli, po tom, co jsme předchozí noc hřešili a neděláme tady pokání, neusvědčuje nás ta Boží přítomnost, neusvědčuje nás setkání s bratrama a se sestrama, že jsme hříšníci a neděláme pokání, tak nevím, co nám pomůže potom. Nevím, co nás přivede do té Boží přítomnosti. Buďme bdělí, buďme ostražití, co se děje v našich srdcích. Haleluja. Nehrajme si tedy na křesťanství. Nehrajme si na to, že jsme věřící, když ve skutečnosti žijeme celý týden jako nevěřící. Pojďme se podívat do Matouše, do 24. kapitoly. Verš 6 až 7. Tam Ježíš mluví o znamení posledních časů. Budete slýchat o válkách a uslyšíte válečné zvěsti. Dejte si pozor, neděste se. To všechno musí nastat, ale to ještě nebude konec. Povstane totiž národ proti národu a království proti království. Budou hladomory a zemětřesení na různých místech. Ale to všechno bude počátek porodních bolestí. A pak verše 13 a 14. Ten však, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. Toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. A tehdy přijde konec. Ježíš říká, že přijdou války, že přijdou boje, že přijdou hladomory, že ta poslední doba před Ježíšovým příchodem nebude lehká. Nebude to lehké. Temnota se bude snažit pohltit tuhle zemi. Temnota se nás bude snažit pohltit. Temnota bude se snažit pohltit církev do toho, aby byla církev zalezlá, zapadla a aby se bála vystrčit nos. Ale tak to nemá být. Bůh má větší plány. Bůh chce, aby jsme obstáli. A nejenom, aby jsme obstáli jako věřící, aby jsme se s odřenýma ušima dostali do Božího království. To není jeho vůle. Ano, samozřejmě, chce, aby jsme tam byli, ale ne s odřenýma ušima. Ale Bůh má větší záměr. Je to to, že toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. Tohle leží na Božím srdci. Bůh chce, aby ještě jednou, Bůh chce zatřást ještě jednou s touhle zemí. Bůh chce, aby lidé byli spaseni. Ještě nás čeká velké probuzení. S tou temnotou přijde ještě větší světlo, protože temnota nemá moc pohltit to světlo. Když přijde temnota a přijde velká temnota, tak když my necháme to světlo svítit, tak ještě větší světlo bude zářit a bude jako to město, které leží nahoře. Národy k tomu městu půjdou a uvidí jeho záři. Nezůstaneme skloněni, nezůstaneme někde, aby jsme schovali to světlo pod kýbl. Světlo není od toho, aby bylo schované pod kýblem. Světlo je od toho, aby se dalo, jak vidíme, tady ty zářivky jsou nahoře. To světlo musí být vidět, aby ho viděli z dálky, aby ho viděli lidé, kteří potřebují Krista, kteří potřebují spasení. Římanům 8 říká, že to stvoření na téhle zemi, že lká, že naříká a že vyhlíží zjevení Božích synů a Božích dcer. Nalézají něco, nalézají to zjevení Božích synů, anebo Boží synové jsou zapadli někde. Přijdou v neděli do církve a pak si žijou svým životem.
že ani jejich nevěřící kolegové v práci nebo spolužáci nepoznají, že jsou věřící. Nevidí žádný rozdíl, protože se tak snažíme přizpůsobit tomuhle světu, že s nima jdeme na pivo, možná nezůstaneme u jednoho, druhého, třetího. A cítíme se tak dobře, je, vždyť my nejsme žádní. Aspoň o nás neřeknou, že jsem sektář, vždyť já si s nima to jedno, dvě, tři piva dám. O co jde? O nic, ale oni nevidí rozdíl. Oni nevidí to světlo, oni nevidí to, že máme být tou solí. Jestliže sůl bude zničena, čím bude tahle země prosolena? Pojďme se podívat do Jana, do první kapitoly. Přečteme si první až pátý verš. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno vzniklo skrze ně a bez něho nevzniklo vůbec nic, co je. V něm byl život a ten život byl světlo lidí. A to světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. Ježíš je to světlo. Ježíš je ten život, on je cesta, pravda, život a on je to světlo v tom životě. A to světlo svítí v temnotě a tma je nepohltila. A ve 12. verši se pak píše, těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se božími dětmi. Těm, kteří věří v jeho jméno. Ti se nenarodili z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, nýbrž z Boha. Každý, kdo přijme to světlo, kterým je Ježíš Kristus, každý, kdo ho přijme, tak mu Bůh dal pravomoc stát se Božím dítětem. My jsme se nenarodili z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, nýbrž z Boha. Každý, kdo přijímá to světlo, tak temnota musí odejít. Temnota se třese. Pokud přijímáme Ježíše Krista, to světlo do našeho života, haleluja, haleluja, tak se stáváme Božími dcerami a Božími syny. Haleluja, jsme narození z Boha a Bůh žije v nás. Haleluja. Já teď poprosím, aby jsme zhasli všechna světla. Nebojte se, nelekejte se, není žádný poplach. Haleluja. Haleluja, díky Pane Ježíši, díky Hospodine, díky, sláva buď tobě. Haleluja, sláva Ježíši. Ježíš přišel na tuhle zemi, aby prozářil temnotu. Stačí trocha světla, málo světla a temnota musí ustoupit. Jako Bůh řekl ve svém slově, budiš světlo, tak zazářilo to světlo v temnotě. Stačí trocha světla, málo světla, který dovolíme, aby přišlo do našeho života. To světlo je Ježíš Kristus. A když my dovolíme, aby to světlo přišlo do našeho života, aby nás prostoupilo, tak to světlo pohlcuje temnotu. A je důležité, aby jsme to světlo nechali šířit dál. Aby to světlo nezůstalo jenom na kříži. Aby to světlo nesvítilo jenom z Ježíšova kříže. Ale aby to světlo svítilo v našich životech. Aby jsme v nás, v našich srdcích nechali rozsvítit to světlo. A já vás teď poprosím, všichni máte asi svoje telefony. Pojďme rozsvítit naše světla. Vemte si telefony a můžete teď svítit. Teď můžete použít mobilní telefony. A rozsvítte vaše světla. Rozsvítte ty světla, aby svítily v té temnotě.
Jedná se o symboliku samozřejmě. Je to symbolické, ale jenom tím chceme ukázat Bohu, že chceme rozsvítit to světlo. Že chceme svítit tím světlem. Ano, zamávejte, zvedněte ta světla. Haleluja! Pane Ježíši, my chceme svítit. Pane Ježíši, my chceme svítit v tomhle temném světě. Haleluja! Ježíši, o Pane, vem nás, ať svítíme do temnoty. Haleluja! Díky, Pane! Díky, Pane! Díky, Pane! Haleluja! Děkuju, že jste se připojili k tomu a prosím, můžeme rozsvítit světlo. Haleluja, díky, Pane. Haleluja. Sláva Bohu. Ta temnota nemůže pohltit světlo. Není žádná šance, jak by temnota mohla pohltit světlo Ježíše Krista, když my to světlo necháme, aby svítilo v nás a aby nezůstalo v nás, ale aby svítilo do tohohle světa, tak nic nás nemůže zastavit. Nic nemůže zastavit církev, která svítí Kristovým světlem. Potom je tam ta moc k tomu, aby mohla zasáhnout národy. Haleluja. Odehrává se v tomhle světě pořád ten boj světla s temnotou, boj dobra se zlem, boj hříchu se svatostí. A vidíme to nejenom, jako, nejenom v tomhle světě, ale vidíme to, že to je v našich životech. A my potřebujeme, aby to světlo v nás svítilo, aby nás nic nezastavilo, aby žádný hřích nemohl pohltit to světlo, které jsme přijali do našeho života. A často je to tak, že naše hříchy utlumují to světlo, že naše hříchy překrývají to světlo. Je to jako, když já mám bílé tenisky a nevím, znáte to asi s bílýma teniskama, že jo, jak to je. Ráno si je vydrhnete, září krásně a večer přijdete domů a jsou celé špinavé. Ten celodenní běh, boj života, to, kde jste se pohybovali po prašných cestách, zašpiní ty tenisky. A stejné je to s naším srdcem. Často si to ani nevšimneme. Já pak chodím se špinavýma teniskama několik dní, než si uvědomím, aha, já jsem si je před chvílí čistila, ale už si je musím zase očistit. A stejné je to s naším srdcem. Když přijmeme Ježíše Krista do našeho srdce, tak je čisté, je bílé a září. Ale ten celodenní běh, ten náš život, potkáváme se s temnotou, potkáváme se s tímhle světem, bojujeme, nejsme v nebi, nejsme v ráji, setkáváme se s hříchem a ten hřích nás ovlivňuje. Dovolíme, aby hřích přišel do našeho srdce. A možná to není ani hřích, možná je to neodpuštění. Možná je to zranění, někdo nás zranil, někdo se na nás ošklivě podíval a druhý den ještě hůř a třetí den ještě hůř a postupně my si to srdce zanášíme. A pokud si nedáme pozor, tak to srdce bude černé, bude tmavé a my si pak můžeme říkat, kde je Bůh, proč ho neslyším, proč se mě nedotýká. Ale Ježíš nás vysvobodil z moci temnoty a přenesl nás do království svého milovaného syna. Haleluja, temnota už nad námi nemá žádnou moc. Haleluja, nedovolme, aby ta temnota pohltila naše srdce, aby hřích, neodpuštění, bolest pohltili naše srdce. Pojďme se podívat do Římanům, do 13. kapitoly. 11. a 14. verš. Víte také, jaký je čas, že už nastala hodina, abyste procitli ze spánku. Probuďte se. Je čas, abyste procitli ze spánku, říká Boží slovo. Vždyť nyní je naše záchrana blíže, než když jsme uvěřili. Noc pokročila, den se přiblížil.
Odložme proto skutky tmy a oblečme zbroj světla. Žijme řádně jako ve dne, ne v hýření a opilství, ne v chlípnostech a bezuznostech, ne ve sváru a závisti. Nýbrž oblečte se v Pána Ježíše Krista. Haleluja. Oblečte se v Pána Ježíše Krista. Už nastala hodina, aby jsme se probudili ze spánku. Bible říká, probuď se ty, kdo spíš, a zazáří ti Kristus. Víte, když Ježíš umíral na kříži, předtím než šel na kříž, minulý týden jsme si to připomínali, co se dělo na kříži, Velikonoce. Předtím, než Ježíš šel na kříž, než byl zatčený, tak měl velmi důležitý čas učedníky. Jedna část byla ta večeře Páně, a myslím si ještě, že ta mnohem důležitější část byla ta, co se odehrála v zahradě Getsemane. Kde Ježíš šel, aby se s učedníky modlil. Ježíš jim několikrát řekl, bděte a modlete se, abyste neupadli v pokušení. Víme, že Ježíš bojoval, že se modlil a potil až krev. Bojoval úplně duchovní boj v té největší vydanosti. A učedníci? Co dělali učedníci? Učedníci spali. Co jim Ježíš řekl? Co řekl učedníkům? Buďte bdělí. Bděte. Ježíš jim řekl, bděte, abyste neupadli do pokušení. Bděte a modlete se. Nevíme, jak by to Ježíš zvládl, kdyby se tam nemodlil a nevydával Bohu. Určitě by to zvládl, ale ta modlitba byla klíčová. Bylo to klíčové. A kdyby, nevíme, co by se stalo, kdyby, ale učedníci měli, Ježíš jim řekl, bděte a modlete se, ať neupadnete v pokušení. A stejné je to s námi, i my se máme modlit, my máme být bdělí, aby jsme neupadli do pokušení. My máme nechat to světlo zářit. Haleluja. Máme nechat Boha, aby prozkoumal naše srdce. Máme mu to dovolit. Někdy je to tak bolestivé, že nechceme. Že radši si žijeme svůj život, radši si pustíme jak nějaké filmy nebo prostě jdeme se někde bavit se známými, ale nedovolíme Bohu, aby byl s náma o samotě a v tichosti. A to je klíčová věc. Aby jsme se oddělili pro Boha a dovolili Bohu, aby mluvil do našeho srdce. Aby k nám mluvil, aby ukázal, co je v našem srdci. Jako se David modlil, Pane, prozkoumej moje srdce, ukaž, jestli je tam něco, co není v pořádku, co je potřeba očistit, co je potřeba uzdravit, co je potřeba odstranit. Proč pak veškerá naše snaha, pokud to srdce je zanešený tím blátem ulice, tou špínou, tím prachem, tak veškerá naše snaha, aby jsme slyšeli Boha, je marná, je to těžké, je to těžký boj dostat se do Boží přítomnosti. Ale Bůh nás vyzývá, choďte ve světle, ať vás nezastihne tma. Kdo chodí ve tmě, neví, kam jdeme. Proč nechceme ke světlu? Protože naše skutky jsou zlé a máme raději temnotu. Někdy se bojíme jenom. Bojíme se přijít k tomu světlu. Bojíme se, co tam nás čeká, co nám Bůh řekne, co mi ukáže. Ale já vám chci říct, že Bůh nás miluje. Bůh každého z nás miluje. Jsme pro něj drazí, vzácní, milovaní. Jsme milovaní Bohem. A jestli nás něco vede k pokání, tak je to Boží láska. Nebude to hromy a blesky, že nás Bůh bude odsuzovat a mlátit rákoskou. Ten Boží hněv už dopadl na Ježíše Krista. Ale je to Boží láska, která nás vede k pokání. Je to Boží dobrota, která nás vede k tomu, že padáme na kolena a říkáme, Bože, odpust mi to, Pane.
A jestli já jsem něco neodpustila, jestli je tam hořkost, jestli se zlobím na tohohle člověka, na tu sestru, na kohokoliv, Pane, pomož mi, ať můžu odpustit, ať můžu žehnat. Jestli je ve mém srdci nějaká hořkost, jestli je tam bolest, něco, co, přes co já ztrácím víru v tebe, že jsi dobrý, odej mi to, Pane. Ať můžu svobodně a směle přijít k tobě. Ať slyším tvůj hlas. Haleluja, ať slyším to tvoje radostné zvolání nade mnou, že jsem tvoje milovaná dcera. Pane, dovol mi znovu vejít do tvojí blízkosti, do tvojí přítomnosti. Očisti mě, uzdrav moje srdce. Haleluja. Haleluja. Víte, možná jsou to maličkosti, které si ani neuvědomujeme, když nehlídáme svoje srdce. My jsme se teď nedávno vrátili z Albánie. Byli jsme na konferenci, na setkání evropských pastorů Slova života pro Evropu a tam byla tak nádherná boží přítomnost, tak silné chvály. Vedoucí chvály, co tam byl, tak jenom spustil pár tónů do kláves a začal zpívat a okamžitě všichni jsme zvedli svoje hlasy a chválili Boha. Pak jsme si říkali, to není možný, jak to tak bylo, že v takové jednotě, v takové boží moci, blízkosti jsme uctívali Boha a prostě Bůh nás úplně vzal na jiný level uctívání. Byli jsme v boží přítomnosti, užívali jsme si, to bylo to krásné, všechno nádherné. Ale trošku jsem přemýšlela nad tím, nad jednou věcí, protože já, když jsem s Bohem a jsem v boží přítomnosti, tak celkem lehce slyším boží hlas. Slyším Boha mluvit a já jsem ho tam neslyšela. Já jsem si říkala, tak možná tak chválíme Boha. Toho, tak první den to bylo, neslyšela jsem druhý den, nic, třetí. Jsem si říkala, Bože, co je špatně, co se děje? A pak se tam za mě i modlili, jako zmodlili se za nás, za všechny pastory se tam modlili vedoucí a teď vlastně i nový pastor, který je ve Slově života v Uppsale, Janne Blum, není tam Joachim Lundqvist, kdybyste nevěděli, taková informace jenom. A Bůh tam pracoval v mém životě a ten pastor, ten Janne Blum se za mě modlil dlouho, strašně dlouho a nenechal mě tam modlil se, v jazycích modlil se slovem poznání, že věděl, v duchu, co se děje v mém srdci, co se tam děje. A nenechal mě odejít, dokud prostě Bůh to nezačal uvolňovat, že jsem tam začala prostě brečet, ale pořád jsem v hlavě nevěděla, co je špatně. A pak jednu noc mě Bůh zbudil a víte, stává se nám to asi všem, že v noci nemůžeme spát někdy, ale je dobré zjistit a vědět, pokud je to Bůh, nebojujte s ním. Bůh, když nás Bůh zbudí v noci, tak je to pro dobré. Je to proto, že k nám chce mluvit a že chce jednat s naším srdcem. Haleluja. A já jsem v tu dobu, já jsem tam nespala víc nocí, ale tuhle dobu, když mě zbudil ve 4 ráno, já jsem věděla, Bůh ke mně chce mluvit. Bůh má něco pro mě. A já jsem okamžitě začala brečet. Jak mimino, musela se trošku krotit, abych nezbudila tam všechny kolem. A jenom mi tam zazněl jeden hlas, nějaké prostě polky, byly tam ze všech koutů Evropy, tam byli pastoři a byl tam pastorský pár z Polska. Já jsem je vůbec neznala, oni si k nám jenom přisedli a bavili jsme se normálně, oni hodně pomáhají Ukrajincům, mají tam základnu pro ně v církvi a prostě vozí tam pomoc a jsou takový aktivní v tom, jsou skvělí lidi. No a pak já jsem měla Zoom call s naší Myškou, s naší dcerou, ona zrovna maturovala, tak jsem jenom pozbuzovala, měla jsem ji tam tak na mobilu, tak jsem s ní mluvila. A kolem prošla ta Polka, hezky tak v župánku, protože šla zrovna z wellness, z bazénu. A ona tak jako svobodně, tak prostě takový extrovert, tak jenom přišla k tomu telefonu, k tomu displeji, k té mojí dceři, zamávala na ní a říká, to je skvělá maminka, máš skvělou maminku. Já si říkám, tak jako dobrý, jako tak jenom, tak jako, že něco tak jako prohodila, aby se neřeklo a šla dál. Ale v tu noc, když mě Bůh zbudil, tak jsem slyšela to, ty jsi skvělá maminka. A já jsem zase brečela, Bůh uvolňoval něco v mém srdci. A já jsem zjistila,
že jsem si prostě nechala zané srdce tím, že jsem prostě nevěřila v to, že jsem dobrá maminka. Myslela jsem si, že jsem špatná matka. Že jsem selhala. Že jsem selhala v tom, jak prostě jsem vedla a vychovávala naše děti. Že jsem selhala už v tom, že jsem nedokázala porodit zdravé dítě. Jako já to jsem vůbec nevěděla, že to tam v srdci mám. Ale jak Bůh se mnou jednal, tak já jsem si to uvědomila, že jsem vnitru, ve svém vnitru o sobě špatně smýšlela. A že to všechno, vlastně to, že já jsem tak špatná, že nedokážu vybojovat pro svého syna prostě to nejlepší, že takže jsem si myslela, že jsem špatná matka. Neříkala jsem si to v hlavě, neříkala, že jsi tak špatná, že jsi tak špatná, že jsi tak špatná. Ne, já jsem to měla v sobě, vevnitř. V podvědomí, přesně tak. A když jsem prozkoumávala dřív své srdce, tak jsem říkala, komu mám odpustit, na koho se zlobím, kdo to... A já jsem to nevěděla, protože se mi nepřišlo, že bych se někoho zlobila, ale ta zášť byla namířena proti mně samotné. Já jsem si prostě myslela, že jsem špatná. A když já jsem špatná, tak samozřejmě si špatně jsem se dívala i na Boha. Jak může být Bůh dobrý, když prostě mě nepomohl, abych byla dobrá. A to mě oddělovalo od Boha. Ale tehdy, když Bůh přišel, tak přišla Boží láska, přišla Boží úleva. A Bůh mi to tak nádherně zjevoval. Nebylo to ty, ale bylo to prostě, ty jsi skvělá matka. Já jsem to tam potom slyšela úplně od Boha. A přišlo to skrze tu sestru nejdřív. Ale Bůh si to použil, říkal, ty jsi skvělá matka. Já jsem byla tak šťastná. Já jsem po těch 2 hodinách, když jsem byla s Bohem, pak už jsem jenom chválila, slyšela jsem, jak Bůh mluví ke mně. Po té dlouhé době jsem boju, co jsem měla, těch pár měsíců, které byly hrozně těžké pro mě, tak já jsem slyšela, jak Bůh ke mně mluví a jak mě miluje, jak prostě jsem vzácná pro něj. A tohle stejné Bůh má pro vás. Nebojte se mu otevřít svoje srdce. Nebojte se, když v noci vás budí něco a vy budete nadávat, že to byli hluční sousedi nebo televize nebo cokoliv. Ptejte se, Bože, nebyl jsi to ty? Když budete vědět ano, tak prostě řekni, Bože, co chceš. Dávám ti svoje srdce, dávám ti svůj život, prozkoumej mě. Prozkoumej mě. A tím dovolíme, aby to světlo přišlo do našeho srdce. Aby tam nezůstalo jenom, ale aby mohlo zářit ven. Tehdy to světlo se zase rozzáří a bude svítit jasně. Haleluja, poprosím chváliče, jestli tady někde jsou, aby přišli. Nenechme se pohltit temnotou. A tím světlem přemáhejme temnotu. Protože všechno, co se narodilo z Boha, všechno, co se narodilo z Boha, přemáhá svět. A to je to vítězství, které přemáhá svět, totiž naše víra. Kdo je, jež to přemáhá svět? Jedině ten, kdo věří, že Ježíš Kristus je Syn Boží. Věříme, že Ježíš Kristus je Syn Boží. Věříme. A proto tahle naše víra, ta má moc pohltit tu temnotu. Ten, který je v nás, je větší než ten, který je ve světě. Proto se nebojme. Proto se nebojme ukázat světu to světlo. Proto se nebojme přistoupit k Bohu, otevřít mu své srdce a dovolit, aby Ježíš Kristus to světlo zazářil v našem srdci. A nebojme se to světlo pustit do světa. A proč? Proč to všechno? Znovu si dovolím ocitovat Izajáš a přidám tam 3. verš. Povstaň, rozjasni se, protože přišlo tvé světlo. A vzešla nad tebou Hospodinova sláva. Neboť hle, tma přikryje zemi a hustá temnota národy, ale nad tebou zazáří Hospodin a bude nad tebou vidět jeho sláva. A
třetí verš. A národy půjdou ke tvému světlu a králové k záři tvého svítání. Rozhlédni se kolem a vys. Zvedni svoji hlavu, podívej se kolem duchovníma očima, podívej se, co Bůh chce dělat. Haleluja. Ti všichni se shromáždili a přišli k tobě. Tvoji synové přijdou zdaleka a tvé dcery budou chovány po tvém boku. Národy půjdou k tomu světlu. Pokud budeme jako církev, budeme umístěni na té hoře. Pokud budeme jako církev svítit jako to město, tak národy půjdou k tomu světlu. Česká republika půjde k tomu světlu. Nezůstane v temnotě. Proto tady jsme. My nechceme, aby lidi šli do pekla. My nechceme, aby zůstali v temnotě. A jenom, aby my jsme si to nějak slavně doklepali do nebe. Ne, my chceme prozářit temnotu. My chceme prozářit tenhle svět. My chceme svítit v tomhle světě. Haleluja, aby národy mohly přijít k tomu světlu. Aby králové mohli přijít k tomu světlu. Aby nezůstali v temnotě, ale aby byli zachráněni. Pojďme prosím povstat, pojďme se modlit. Haleluja. Haleluja, haleluja, kura labasi, kara labasi, didididia, obre lima mahanduru loboshi, kara labasi, alabrandi, sláva tobe, Pane, haleluja, haleluja, sláva, o, sláva tobe, králi, sláva tobe, Duchu svatý, haleluja, haleluja, vás poprosím, minulý týden jsme tady měli modlitbu za zmocnění. Je to tak? Kdo jste si šel pro modlitbu? Nebojte se, zvedněte ruku. Já jsem to viděla, byla ta většina. Co to znamená zmocnění Duchem svatým? Nevím přesně definici, my jsme měli mladší mládež, ale pak jsem si to poslouchala, to kázání. Ale co to znamená, že jsme zmocní Duchem svatým? Že na nás je moc Ducha svatého. Že jsme zmocněni Duchem svatým, že máme tu moc. Že se nebojíme, ale ukazujeme tu moc. A jedna z toho projevu, že jsme pokřtěni a zmocní Duchem svatým, je modlitba v jazycích. Je to ten dar. Bůh nám ho nedal pro srandu králíkům, ale Bůh nám ho dal, aby jsme se modlili v těch jazycích. Bůh říká, že když se modlíme, tehdy se vzdělává naše nitro, tehdy se buduje náš duch a tehdy budeme moct být silní. Já vás poprosím, aby jsme ty jazyky používali, aby jsme používali i v církvi, doma, kdekoliv jsme, aby jsme se modlili, aby jsme nebyli ustrašeni, aby jsme nebyli vyděšeni, ale aby jsme v duchu byli připraveni na to, co se děje, aby jsme v duchu dokázali cítit, co se děje. Haleluja. Pojďme se teď modlit v jazycích. Pojďme se teď modlit v duchu. Prosím, připojte se k tomu. Ať se tady nemodlím já. Kdo se modlíte v jazycích? Všichni. No tak sláva. Tak pojďme se modlit v jazycích. Haleluja. Věřím, že Bůh chce ještě něco dělat tady v církvi. Že Bůh chce ještě jednat s náma. Pojďme se na to připravit. Haleluja. Obre šikara laba sidara labandej. Obro lobo bobo šidara labandeja. Jesara laba dora laba šikara labandou. Kesara labadeja. Oro lobo bobo bobo. Šerelebej. Oro lobo bobo bobo. Šerelebej. Oro lobo bobo bobo. Šokobom de de de. Je brala mama handara laba šoro lobo. Jesoro lobo. Šerolobom de. Jesara laba handoro lobo. Je bo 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 bo. Šoro lobom doro lobo. Je rolo soro lobo ho. Šerele koro lobo sondoro lobom deja. Kesa takara laba soro lobom deja. Obrelera soro lobom deja. Obrikia labra sondara labadia.
Haleluja, haleluja, haleluja. Duchu svatý, jednej, jednej. O, Duchu svatý, jednej, jednej z životy lidí, jednej s námi jako z církví. O, Pane, ať to světlo přemáhá temnotu, ať to světlo přemáhá temnotu. O, brosorolobondy, my vyznáváme, že ten, který je v nás, je větší než ten, který je ve světě. A všechno, co se narodilo z Boha, přemáhá svět. Haleluja. Díky, Pane, že ty přemáháš. Haleluja. Díky, že jsi nám dal tu moc, Pane. O, Bresia, Hareja. Haleluja. Haleluja. Kura, Labasia. Pojďme teď chválit Boha. Není nikdo jako